malý nic neviděl a proto se mu děti smály, možná ze zlosti a pouhé lidské hlouposti. Jedno z dětí přišlo k němu blíž a zakřičelo na něj, jdi už pryč, ty k nám nepatříš. Nepatříš. Kam má jít chlapec, který nevidí? Chodí jen sem a tam a tiše vráží do lidí. A přitom ta se sám sebe, proč si nemůže hrát a s ostatními dětmi na hřišti stát, vidět stromy a slunce, co svítí na domy. Kolem něho lidé procházeli se skloněnou hlavou, aby nevěděli, co se děje, že se někdo někomu směje. Kam má jít?